složíš hlavu, kam vrhu jdeš spát, kde máš lůžko, kam míří tvá strach. Kam složíš hlavu, kam vrhu jdeš spát, kam se je. Byl jednou jeden člověk, který konal tak podivuhodné věci a tak úžasně mluvil, že se lidé nepřestávali divit, kdo to je. Kdo to je? Odkud je? Znáš ho? To jsem ještě neviděl. Já taky ne. Nakonec to nemohli vydržet a museli se zeptat, co je zač. Řekni nám, kdo jsi? Já jsem vinný kmen a můj otec je vinař. Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Vinař měl vinici s úrodnou půdou. Vy jste moje vinice. Já jsem vpravdě vinař, protože všechno, co existuje, vyšlo z mých rukou. Mám neomezenou moc a sílu, kterými ovládám celý vesmír. Nic nebylo učiněno beze mne a nic není beze mne ovládáno. Jednejte jako moji služebníci. Žijte ve spojení s vinným kmenem, jako byste na něj byli naroubováni. Skypřil jí půdu, vybral z ní kameny a ohrabal ji. Každý z vás má jednu vinici pro sebe. Vinici své duše. Já jsem zasadil pravou révu svého jednorozeného syna do půdy vašeho lidství, abyste vy, ratolesti, mohli ve spojení s kmenem přinášet plody. To jsem já, ten vinný kmen. Od vinaře mám všechnu péči. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává. A každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Na vinici nechává vinař svítit slunce a padat déšť. Díky vinaři mám dostatek slunce i vody. Okopává půdu a hnojí. Dobré péče. Slunce svítí. Cítím, jak z půdy stoupá voda. Od kořenů. Kmenem. Až do větví. A z půdy stoupají živiny. Ratolesti patří ke mně, ke stromu, ke kmeni. Vyrůstají ze mě. Já vinný kmen jim dávám vodu, živiny, sílu. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Slunce svítí na hrozny, z kmene do nich proudí voda a živiny. Hrozny dozrávají, je to dobré ovoce a úroda je velká, moc velká a dobrá. Já jsem vinný kmen, můj otec je vinař. Moje vinice vydala plody. Urodilo se. Nebeský Otče, kéž bys byl oslaven v našem učednictví, v našem přátelství, k tvému milovanému synu. Patřit k němu je ta nejlepší volba pro život. Amen. To byla úvodní scénka na téma Já jsem vinný kmen. Já věřím, že my všichni cítíme, že za těch 10 let je potřeba Petrovi moc poděkovat. A víc už předám slovo. Milý oče Petře, asi už se za těch příštích 6 týdnů takhle nikdy nesejdeme a tak to spláchneme všechno jednou vodou.
ale musím říct, že se mi do toho vůbec nechtělo, protože muži nikdy neví, jak se rozloučit. Ženy zase neví, kdy to mají udělat. Ale loučení není navždy. Není to konec. Znamená to jen, že nám budeš chybět, dokud se znovu nesetkáme. Ale máme vlastně štěstí, že jsi nám dal něco, kvůli čemu je loučení tak těžké. Od kněze se právě očekává, že víc než o člověku hovoří spíše o božích věcech, o Kristu, záležitostech a tajemstvích mezi nebem a zemí. A je to tak správně. Ale podívejme se, co všechno se dá zvládnout za 10 let. A když jsme říkali, že za 10 let doženeme západ a víme, jak to dopadlo, za tebou zůstává ale úžasné dílo. Děti, které si křtil, už zatloukli svůj první hřebík a sážou hostiny na zahrádce. Snoubenci, které si oddával, budují své domovy. Zástupy běžmovanců žijí z daru Ducha Svatého. A naši blízcí, které si vyprovázel na poslední cestu, se už možná posunuli z očistce do ráje. Desítky farníků budou do smrti vzpomínat na svatou zem či Guadalupe. Zvenku vypadá kostel a fara pořád stejně. Je to odkaz předků, ale my víme, co všechno se změnilo. Nová výmalba, nové zpovědnice, nová věž, nová střecha, nové prostory k setkávání. Ale především se změnila naše srdce, která jsi dokázal získat a která ti budou navždy vděčná za lásku a pochopení, kterým je živíš. Ať ti tedy tvá cesta stále stoupá vstříc, ať máš vítr stále v zádech, ať slunce hřeje tvou tvář a déšť jemně padá na tvá líčka, a dokud se znovu nesetkáme, ať tě Bůh drží pod svou ochranou. Za všechny, kteří tě mají rádi. Ujezdě a začneme. Vážený pane faráři, milý otče Petře, chtěla bych také já poděkovat za bezmála 10 let, které jsme s vámi tady v újezdě mohli prožít. Byly to roky, kdy jste nám byl osobním příkladem toho, jak žít život spravedlivě, poctivě a s maximálním nasazením. Toho si velmi vážíme. Já osobně bych chtěla podotknout zejména to, že jste nejenom byl výborným správcem majetku, který tady v újezdě máme, ale také, že jste se neochvějně staral o naše duše a věřím, že se k nám do újezda budete rád vracet. Děkuji za všechno. Děkuji. Když jsem 1. září 2013 vstupoval u brán zesenského kostela a vyhlížel nového duchovního správce, z červeného šífu vystoupil mladý svižný elegán. Říkal jsem si, kdo ví, jaká to bude spolupráce. Nebudu dlouho mluvit, ale jenom řeknu, moc vám děkuji, bylo to krásných 10 let. Milý otče Petře, díky Bohu za to, že jsme mohli být svědky 10 let, co jste tu byl s námi, a doufám, že se budete rád vracet do svých farností. Jo, a tady je ještě formule, jsem ani netušila, že máte rád formule. A je teda s plnou nádrží, jo? Takže dobře to projeďte. A já jsem tu tak trošku za čanské mužáky, naše takové lidové kulturní hnutí. Našel jsem v ateliéru, visel mě tam dlouho obraz, který se jmenuje Na hlubině. A já věřím, že jak tady všichni jsme, Otec nás na tu hlubinu dokáže zavést. A je to ryba ve skalách, jak jinak. Takže děkujem, Petře, že jste naším dobrým rybářem. Vážíme si toho. Milujeme vás. Děkuji.
já nevím, co na to říct, jenom děkuji. Děkuji vám všem, děkuji za krásné milé společenství. Myslím, že na ta nádherná slova není asi co jiného říct, jenom děkuji. Vždycky ta práce na spáse nesmrtelných duší někdy není vidět, tak věřím, že aspoň něco málo ve vás zanechala. Velmi často se říká, že se nezapomene na to místo. Určitě se velmi rád budu vracet. Teď nedávno mi jeden farník řekl, sejde z očí, sejde z mysli. Ale já jsem si pro vás připravil malý důkaz toho, že skutečně nesejde z očí a nesejde z mysli. Že... A abyste věděli, že budu na vás myslet, tak mám jasný důkaz. Abych nezapomněl, jak se jmenuju. Chápu reakci Žačeňáků, že řeknou, no jo, to je zase ten mlsné hojezd. Na nás Žačeňáky nezapomněl. Ale opravdu, abyste věděli, že jsem na Žačeňáky nezapomněl, tak Žačany mě vždycky jsou ještě k tělu mnohem blíž. Děkuji všem. Po oslavě musí přijít práce, a tak poprosím otce Petra, aby oficiálně zahájil dnešní farní den. Tak považuji tento farní den oficiálně za zahájený. Přátelé, bylo zahájeno. Farní den 2023. Příjemně se bavte. A tímto vítám na pódiu otce Damiana, Jiří Damian Škoda, tak zní ho celé jméno. Dobré odpoledne. Otec Damian mluví česky, ale přijel zdaleka. Je to takový rébus a já se teď ptám, odkud tedy za námi přijel? Věčného města. Věčné město. Kde to je? Brno? Roma. Řím, ano. Výborně. Z Říma. Ano. Tam, kde je střed našeho křesťanství, kde je svatý otec, papež, jo. Mnoho krásných míst. No, takže... Co v Římě děláš? Studuješ nebo... To taky. Tak na půl uvazku pracuji v poutním domě Velehrad. Možná někteří už tam z vás byli. Je to nedaleko Vatikánu. Tak kde si mnou od Vatikánu je český poutní dům Velehrad. Založil kardinál Beran. Tak půl uvazku jsem tam ředitelem. Sestrama tam to koordinujeme, řeholníma. A můj úkol je především duchovní, slouží tam mše svaté, jsem tam pro zpovědi, duchovní zázemí, ale potom tam také sloužím na recepci, provádím poutníky. Já jsem tam v závěru potom citoval jednoho kněze. Ten kněz, kterého jsem citoval, to dobře znáte, je to váš opravdu, můžu říct, svatý rodák, tak bych to mohl říct opravdu, otec Vojtěch Jeníš, který ovlivnil můj život velmi silně, a to tím, že vlastně u Máří Magdalény, kde jsem napředělal cívení na hradní službu, potom jsem tam také byl během studií, když jsem byl v Římě, tak jsem patřil jako Petrín a vlastně s otcem Vojtěchem, tím Antonínem, že jo, jsem prožil krásné roky a musím to můžu nazvat, protože pěkné přátelství jsem měli mezi námi. Takže skrze něho jsem jezdil začal do újezda, poměrně někdy pravidelně, na různé kdy oslavy jsem vozil takový nástroj někdy. A takže jsem prožil tady plno krásných chvíl a když jsem dneska právě přijížděl do újezda, tak jsem vzpomněl, kolikrát jsem vlastně jsem tu cestu také vážil opravdu dřív a rád jsem sem jezdil. Znovu dneska, když jsem sem mířil, tak jsem opravdu jel jako domů. Já jsem vděčný opravdu ujezdu a taky si Vojtěchovi a vám všem, kteří tady znám, že opravdu se sem rád vracím, když sem přicházím. Bílé, a jsi hodnej mír.
šohajka, aby šohajka vojný dom dostala. Vojný dom dostala. Čobukaj, jebukaj, čár jebukaj. Čobukaj, jebukaj, čár jebukaj. Čobukaj, jebukaj, čár jebukaj. Bukaj, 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 čár jebukaj. Děkujeme otci Damianovi a jeho harmonice. Poprosím Boženku, aby přinesla poděkování za to, že za námi přijel z takové dálky. Máme teda 50 na Jak je tak? Maminko, napadlo ti nám vyrostlo jídlo. Co říkáš, holčiško? Podívej, napadlo ti nám vyrostlo jídlo i s košíčkem. Ukaž mi to. Kde pak se to tady vzalo? Ajaj, já hlava dubavá. To jsem přece ráno nakystala pro babičku. Perkulko, vezmi ten košíček a odnesu babičce, co by mi zalesi. Ahoj, a ne, aby šla s krátkou. Jo, jo. To je nuda. Nikde ani živáčka. Někoho slyším, někdo si zpívá, mě to jde. Nechaj ty košík, potvora. Já nejsem žádná potvora, já jsem vlk. Ale chtěl jsi říct něco, co patří babičce. A to žádný slušný vlk nedělá. Ona se mě vůbec nebojí. A ještě mě poučuje, to jsou dneska lidi. Která pak ty jsi? Já jsem Karkulka a jdu navštívit nemocnou babičku. Ty moje nohy mi už nějak neslouží. Já si musím odpočinout. Kdyby mě tak přišla navštívit aspoň Karkulka. Někdo klepe? Kdo je tam? Tady je Karkulka! To je tvá vnučka! Přišla. Tak pojď dál, Karkulko. Babičko, ty jsi zamkla, musíš mi otevnout dveře. Já jsem zamkla? Nějak si nespomínám. Počkej chvíli, Karkulko, už tam jdu. To je divné, vždy bylo otevřeno. V moderních barvách s lehkým nádechem léta a na hlavě odvážný výtvor z dílny francouzských návrhářů. Já tam nejdu, já tam nejdu. Už tě poznávám. Já nebudu teď půjčem. Si něco dobrého? Samozřejmě, babičko, třeba tu láhev s vínem, co máš pořád pod peřinou. Fuj, já nechci víno, já mám chuť na nějaké dobré masičko. No, musíš jít teď. Babičko, jak se jmenuje ta tvoje nemoc? Moje nemoc se jmenuje hlad. Aha, já myslela, že už je zvuk, protože máš tak velké uši. To je proto, abych tě lépe slyšela, děvenko. A proč pak máš tak velké oči? Proč pak mám tak veliké uši? Oči? Proto, abych tě lépe viděla, děvenko. A proč pak máš tak velké zuby? Zuby? Proč pak mám tak veliké zuby? Já jsem byla, že jsem nepotlá. Půjď, pojď se mnou, dojde na tam, ti to ukážu a pomož mi, jsem celá nepotlá. Mňam! To bylo ale sousto, ta malá hubatá houka. Já si musím lehnout, já se musím napít. Já jsem malý muslíveček, co tvá plyn tu nesu. Na dálku. Sluníčko. Babička nejspíš celou noc nespala, tak přes den. Ale ty uši má velké, to jsem si na ní nikdy nevšiml. A ty zuby, ty je vlup, už to mám, ty je vlup, jen počkej, potvoro. Ale kde je babička? Už tady jsem. Odkud ta babička volá a vydá, je tady i Karkulka, kde tak je?
Já jsem tady taky. Halo, babičko, jste tam? Ano, ale tady jsme. A vůbec se nám tady nelíbí. To vám věřím, hned si něco udělám. Dělej mi slivec! Utíkej, Vlku. Já utíkám. Já běžím. Já běžím. Jen si běž, Vlku. Daleko mi neuteče. Děkujeme vám, pane myslivče. Už jsem měla strach, že v tom břichu zůstaneme na věky. Hele, podívejme se. Mně se v tom břichu dočisto ztratilo rytma. Vypadá to, že břicho je lepší než bahenní lázeň. Ale co uděláme s Vlkem? Já mám nápad. Zapřeme ho do chlívku a uděláme z něho kozu. Já mám lepší nápad. Dáme ho do zoo, tam zoo celého seší a budu ho ukazovat dětem. Tak to, aby děti věděli, že nemají chodit s krabkou, když jim to maminka nedovolila. Viď, Karkulko? Tedy ano. Jdeme do zoo. Jdeme do zoo. Hurá! Tak to byla červená Karkulka. Připomeňme, že děti nacvičili v rámci kroužku zde na oratoři pod vedením Pavla Blaška. To je tedy divadelní... Že se nebe hroutí, zdál se mi sen. O poslední pouti, zdál se mi sen. Že všechno se beroutí v ten soudný den. Kam běžet mám, slunce rychle chladne. Kam běžet mám, měsíc na zem spadne. Kam běžet mám, moře už je na dně. Času už je málo, stůj, nechoď dál. Míň, než by se zdálo, stůj, nechoď dál. Otevři se skálo v ten soudný den. Pán tě zavolá. Má pro každého místo. Pán tě zavolá. Jen to má duši čistou. Pán tě zavolá. So
moc nemám rád to slovo naposledy, když se říká, že na každém konci je pěkné, že něco nového začíná. Nicméně je pro mě velkou ctí a je to, úplně se mě chvěje hlas i ruka, že po desáté v pozici újezdského faráře a žačanského faráře mohu zakončit tento farní den. Teď se nechci nějak vnucovat, ale věřím, že třeba příští rok pana děkana ze Šlapanic nebo modřického pana děkana pozvete. Pokud byste si na něj vzpomněli, tak věřím, že určitě přijede. Takže vám všem děkuji za dnešní den, děkuji za krásné společenství. Jak už bylo z úst Radka dneska řečeno, myslím si, že přátelství nekončí. Pán s vámi. Požehnej vás, provázej na přímluvu svatých apoštolů Petra a Pavla, Matky Boží Panny Marie, vašich křesních a bizmovacích patronů, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. A protože společenství má stále trvat, takže ještě zůstaňte ve jménu Páně a vytvářejme společenství. Bohu díky. Děkujeme otci Petrovi.